Tak, dobrý den. Za minutku by nám měl začít webinář o tom, jak vytěžit maximum z vyhledávačů zboží, tak já tu minutku využiju na to, aby jsme si jenom zkontrolovali připojení, tak vás jenom poprosím, jestli byste mi napsali, že mě vidíte, slyšíte a že vidíte prezentaci. Pokud by byl někdo tak hodný, tak díky moc. Super, super, krása, děkuju všem. Počkáme teďka půl minutku. Pokud byste to chtěli vyplnit něčím, tak klidně mi napište, co čekáte tady od tohohle, od toho webináře. Já mám připravený nějaký program, ale samozřejmě můžu ho nějak jako přizpůsobit tomu, pokud si o něco napíšete. Tak, já začnu. Máme 15 hodin. Na úvod jenom tolik, že ten webinář je nahrávaný bez chatu, takže to, co budete psát, tak nebude se nikde zaznamenávat. Ale to, co já budu říkat, ukazovat, se nahraje. Takže pokud byste něco jako nechytli nebo museli dřív odejít, tak to najdete na YouTube kanálu ShopTetu, asi od zítřka, já k tomu připojím i nějaké odkazy. Čemu se budeme věnovat nebo o čem já budu dneska vykládat, tak je to, jak vytěžit maximum z vyhledávačů zboží. Bude se týkat nejvíc heuréky, zboží, favy, glamy a zmíním i nějaký další zbožáky. Chat, který je vpravo, tak je připravený pro vás na dotazy. Pokud se budete chtít na cokoliv zeptat, tak napište do chatu, já to zkusím obratem zodpovědět. Jinak, kdybyste měli nějaký složitější dotaz, tak si ho můžete klidně nechat na konci. Udělám potom vyloženě otázky a odpovědi. Pokud byste měli k těm zbožákům cokoliv, co vás bude zajímat. Jdem na to. Tak první, co tady pro vás mám, tak je vlastně vůbec, o čem dneska budu mluvit a i vám řeknu něco o sobě. Takže moje jméno je Vladimír Přichystal, dělám internetový marketing pro e-shopy, pomáhám jim plnit jejich cíle. Nejčastěji je to vydělávání peněz, takže jim pomáhám vydělávat peníze. Ale spoustě z těch mých klientů pomáhám i v tom, že vlastně hlídám jejich inzerci a vlastně zbavuje takového toho napětí z toho, jestli třeba se něco neděje špatně, protože jim vyhodnocuju výsledky a doporučuju nějaký postupy. Pracuju pro menší i větší e-shopy, ne úplně ty velikánský, takže od těch nejmenších po e-shopy, které mají obraty, řekněme, v jednotkách milionů měsíčně. A spravuju pro ně vyhledávače zboží, kterým se věnuju od roku 2012 a potom PPC kampaně pomáhám i s dalšíma marketingovými kanály. Ten dnešní webinář je určený hlavně pro lidi, kteří provozují e-shop a chtěli by se trošku jako v tom vyznat, v těch vyhledávačích zboží. Není to úplně pro specialisty, pojedeme úplně jako od začátku a Je to tak vlastně, že vám k tomu dám přičuchnout, tak aby to nebylo úplně moc dlouhý. Pokud by vás zajímalo něco konkrétního v konkrétním zbožáku, tak už se pak spojíme a vyřešíme to společně. Mám tady nějaký dotaz první od Jakuba. Když vidím, jak na produktové kampaně v Google Ads nevyplatí se teď už hlavně inzerce na Facebooku a Instagramu, už se dá přes ně i nakupovat. Moje zkušenost je taková, že e-shopům největší tržby přináší produktové kampaně v Google Ads, jako vůbec ze všech kanálů. A pokud někdo prodává módu nebo něco specifického, co je jakože hezký a má love brand, tak věřím tomu, že může mít největší tržby z Facebooku i z Instagramu, ale upřímně já s takovýma klientama v tuhle chvíli nespolupracuju a dělám vlastně výkonový kanály pro e-shopy, které prodávají méně hezký zboží. Tak, vrátím se k programu, to znamená, povíme si o tom, jako vůbec základ, co jsou to zbožáky, jak fungují a k čemu jsou. Řekneme si nějaký základní pojmy, aby jsme sjednotili vlastně to, o čem se budeme bavit, co to je spárovanost, bidding a tak dál. Hodím vám tady nějaký přehled vlastně zbožáků, které jsou jako největší a měly by vás zajímat. Potom si povíme něco o tom, jak vytěžit maximum z heuréky, zboží, favy, biana, glamy, s tím, že nejvíce budu věnovat heuréce, která je vlastně společná pro všechny e-shopy a celkově jako přináší nejvyšší tržby tady z těch všech zbožáků.
Řeknu vám, jaký jsou specifika toho, když chcete inzerovat s českým shoptetem na slovenských zbožácích. Povím vám svůj názor na malý zbožáky. Povíme si o tom, jak na produktové kampaně v Google Ads, aspoň jakože tak, jakože principiálně, protože je tam společný to, že se posílají data XML feedem a jak jsem říkal, tak Google Ads nebo produktový kampaň v Google Ads vlastně e-shopům přináší nejvíc tržeb, takže je dobrý se o tom pobavit i směrem k těm zbožákům. Dám vám tipy na nějaký nástroje pro práci s XML feedy a budete mít potom prostor na otázky. Tak, jdem dál. Tak, vůbec jakože nějaká jakože taková teorie, ať víme, o čem se budeme bavit. Tak, co jsou to vyhledávače zboží? Vyhledávač zboží je prostě internetový server, asi jako Heuréku známe všichni. Společný pro ty vyhledávače zboží je to, že se tam nabízí produkty a že se tam nabízí produkty mnoha různých e-shopů. Z pohledu e-shopů jsou vyhledávače zboží důležitým zdrojem návštěvnosti a zákazníků. Takže to je ten pohled obrácený. To znamená, dneska budu mluvit o serverech, které jsou vyloženě zaměřený na to, že prezentují produkty konkrétní a ne nějaké jako služby. Jak fungují vyhledávače zboží? Princip je společný v tom, že pracují s informacemi o produktech, které dostanou pomocí XML feedu. Já vám pak ukážu, co vlastně jak vypadá XML feed. A funguje to tak, že oni si stáhnou z toho XML feedu informace, snaží se ty informace nějak jako zhluknout do sebe, to znamená napárovat, jako sloučit vlastně produkty, které jsou stejné od různých e-shopů. Ty produkty potom vypíší lidem, kteří ideálně nějakým způsobem o to projevili zájem. Lidi klikají na ty nabídky, odchází ve většině případů do e-shopu, tam nakupují a ty vyhledávači si naúčtují nějakou cenu za prokliky ve většině případů. V případě třeba Heureka košíku to může být podíl z tržeb. Proč je využívat? Tak je to určitě zajímavý zdroj objednávek s velmi dobrým poměrem nákladů a tržeb. A to z toho důvodu, že na vyhledávače zboží lidi chodí už v případě, že nějaký zboží si chtějí koupit, aspoň teda jako poměrně velká část z nich. Na rozdíl třeba od PPC systému, který jsou jako ve výsledcích vyhledávání, kde spousta lidí teprve hledá informace a není ještě rozhodnutá o tom, že bude nakupovat, tak na vyhledávače zboží často chodí lidi, kteří už ví, že budou nakupovat a hledají, od koho ten produkt koupit, nebo případně chtějí srovnat nějaké jako produkty, vybrat si ať už podle toho, jak to vypadá, nebo podle nějakých parametrů. Má to jako trošku takový specifikum vyhledávačů zboží v tom, že tím, že jsou vlastně na konci toho jako uvažování těch lidí o těch produktech, tak mají jako velmi dobrý výsledky a na druhou stranu taky jako často slíznou smetanu za jiný zdroje, díky kterým se o vás lidi dozvěděli. Takže když potom vyhodnocujete výsledky, tak je dobrý u vyhledávačů zboží to brát trošku jako s rezervou, protože často slíznou smetanu za jiný zdroje, bez kterých by ty lidi nenakoupili, ale tím posledním zdrojem pak bývá ten vyhledávač zboží, třeba Eureka, a připisují se jí třeba Google Analytics vlastně zásluhy za celý ten nákup a často o něco větší, než jaká ta zásluha reálně je. Co je důležité u vyhledávačů zboží, tak samozřejmě kromě toho jako správně nastavit, tak potom vyhodnotit výsledky. Vyhodnocení výsledků funguje vlastně jako ve vyhledávači zboží stejně, jako v jakýmkoliv jiným placeném kanálu. To znamená, že v prvé řadě je potřeba vyhodnotit podíl nákladů na obratu neboli na tržbách a srovnat to s marží. To znamená, že když mě inzerce stála 1000 korun, přinesla mi 10 000 korun na tržbách, tak vím, že vlastně podíl nákladů na obratu v tomhle případě u téhle inzerce je 10%. A potom to musím srovnat s marží. To znamená, pokud můj e-shop má marži 20-25%, tak ta inzerce je pro mě zisková a je dobrý v ní pokračovat, pokud nemám nějaký jako jiný důvody tu inzerci nějakým způsobem utlumovat. A to už bychom zabíhali do hodně složitých jako věcí.
To znamená, že inzerce přináší vlastně víc, než to mě stojí, je zisková. A pak se s tím může teda jako dojít i k opačnému případu, že pokud zaplatím za inzerci 10 000 korun a přinese mi to 10 000 na tržbách a mám marži třeba i 30% nějakou jakože poměrně vysokou, pořád mi z těch nákupů zůstanou jenom 3 000 a pokud jsem za tu inzerci zaplatil 10 000, tak je dobrý tu inzerci nějakým způsobem upravit, tak aby nebyla dlouhodobě ztrátová, pokud zase k tomu nemám nějaký jako speciální důvody. No a ten princip potom je takový, že když vím, jaký mám podíl nákladu na obratu a srovnám si to s marží, tak je dobrý posilovat to, co funguje, to znamená dávat víc peněz tam, kde vydělávám a utlumovat nebo nějakým způsobem měnit to, co nefunguje. Takový je princip vlastně vyhodnocování úplně všude. No. Tak. Tady mám pár základních pojmů, o kterých se budeme bavit. Takže co to je vůbec vlastně ten XML feed a jeho elementy, jak to vypadá? XML feed je textový soubor, má jasně danou strukturu. Ta struktura je trošku jiná pro Heuréku, trošku jiná pro zboží.cz a je v tom XML feedu vlastně základní informace o prodávaných produktech. V ShopTetu najdete svoje XML feedy přes propojení XML feedy. Tak, mám tady nějaký dotaz k Favi, zodpovím trošku později. Budu pokračovat tady v té ukázce nebo v informacích, co to je XML feed. Tak, já vám teďka přepnu obrazovku na, mám tady nazdílím vedlejší okno a ukážu vám, kde najdete XML feedy a jejich URL adresy u vás v ShopTetu. To znamená, tady tohle je administrace ShopTetu, kam mě pustil jeden z mých klientů, kamarád provozující e-shop Pinepark.cz, prodává vybavení pro vinné sklípky. Takže kdybyste potřebovali něco do vinného sklípku, můžete nakoupit u něj jako poděkování za to, že mě sem pustil a můžu tady ukazovat věci. XML feed najdete tak, že v levém menu najdete propojení, tady jsou XML feedy a tady je seznam XML feedů, který ShopTet buď to má přednastavený, to jsou tady ty systémové XML feedy, nějaký jako navíc tady XML feed byl i vlastně od ShopTetu, ale je možný si tady vytvořit i další vlastní XML feedy. To znamená, tady najdete XML feedy a když se budete registrovat, řekněme na Heuréku, tak skopírujete tady tuhle adresu a vložíte ji při registraci. Když se podíváme dovnitř XML feedu, tak on se nám nejdřív stáhne tady ze ShopTetu, ale jinak vlastně jako možné ho otevřít i prohlížeče, tak na první pohled je to obrovská změť jako dat, nějakých textů a podobně, ale i ten prohlížeč umí to přeformátovat vlastně do jednotlivých značek. To znamená, tady je vidět, že jsou tady informace o produktu, vždycky každý ten produkt začíná shop item a končí lomeno shop item. To najdeme kde, ještě níž, spousta. Takže tady to modře označený, všechno jsou vlastně informace o jednom produktu. Je tady vlastně název toho produktu, popis, jeho URL adresa obrázků, parametry, výrobce, kategorie text, doba dostupnosti nebo za jak dlouho to vlastně shop odesílá, cena dopravy a nějaké informace o příslušenství. Tak. Takže já vám tady nazdílím zpátky tu prezentaci a podíváme se dál. Tak. Tak dotazy tady, další dotazy tady k Heuréce, budu o tom mluvit, až budu mluvit o Heuréce i o tom, jakým způsobem se
párový produkty. No, takže Jirka dostane odpověď, jak se k tomu dostane. Tak, jdeme dál. Co je to párování produktů? Párování produktů je vlastně skupování nabídek jednoho produktu z různých e-shopů. To znamená, když na Havereku stejný produkt pošle 10 různých e-shopů s různou cenou nebo i se stejnou cenou, tak Havereka chce vlastně poznat, že to jsou stejné produkty a vytvořit z toho jednu stránku, kde napíše jeden společný popis, dá tam jeden společný obrázek produktu a potom vypíše nabídky a ceny, vlastně, za který to ty e-shopy nabízí. Tohle to funguje třeba u Havereky, funguje párování u zboží.cz, ale třeba na Favi nebo na Bianu párování nefunguje. Tam se vypíše vždycky ten produkt jenom od jednoho e-shopu, pokud tam stejný produkt posílá někdo další a ten předtím už vlastně poslal informace všechny v pořádku, včetně obrázku a tak, tak vlastně od toho dalšího prodejce už se ta nabídka nezobrazuje. Co to je bidding? Bidding je nastavování cen za proklik. No, to znamená, je to jenom jako cizí slovo, protože nastavíte ceny za proklik. Proč se nastavují ceny za proklik? Protože ve všech vyhledávačích zboží je nějaká minimální cena, kterou musíte zaplatit, ale pokud jste ochotní zaplatit víc, tak ty vyhledávače zboží vás vystaví přednostně a potom si naúčtují víc peněz za ty prokliky. Jestli by bylo možné přeskočit základ, dostat se na to, jak vytěžit maximum ze zmožáků, už jsem u konce těch základů, přeskakovat je nebudu. Jako šlo by to, ale já jsem se rozhodl, že to udělám i se základama právě, protože jsou tady i lidi, kteří tomu nerozumí. Tak. PNO, podíl nákladu na obratu. Pojďme ještě si říct své marže. Pokud já se zeptám klientů, jakou mají marži, tak spousta z nich mi píše o 100% marži, takže pojďme si říct o tom, že marže je vlastně část z té zaplacené ceny, která vám zůstane, počítá se to z ceny bez DPH. A pokud jste nedostali to zboží zdarma, tak nemáte nikdy marži 100%. Jo? To znamená, marže pak, s kterou porovnáváte své vlastní jako příjmy nebo náklady na inzerci, tak vždycky je rozmezí 0 až 100%, ale reálně bývá někde jakože v jednotkách až desítkách procent, málo kdy přes 50%, protože málo kdy vám zůstane většina z toho, co klient zaplatil jen pro vás. PNO je podíl nákladu na obratu, je to důležitý právě pro vyhodnocení inzerce. Tak, tolik obecnému úvodu. Jo, máte to za sebou, přežili jste. Jdem na to, jak vytěžit co nejvíc. Ještě tady mám teda přehled toho, těch vlastně vyhledávačů zboží, kde se podle mě vyplatí inzerovat určitě, pokud se týkají vašeho sortimentu. Takže v Česku všeobecný zbožáky Havereka zboží, oborový zbožáky Favi, Biano, Glami. Jako nezbožák, ale s podobným principem fungují Google nákupy. A na Slovensku klienti inzerují na Heurece, Favi, Bianu a Glami s tím, že jim to přináší ve většině případů zisky, neby tam neinzerovali. Toť vše. Jo? Budu pak mluvit o malých zbožácích a řeknu vám na to svůj názor. Tak, jdem na to, jak vytěžit maximum z české Heureky. Jo? Tak, pokud chcete zlepšit inzerci na české Heurece, doporučuji projít všechno, o čem tady budu mluvit. No? Ano, spousta toho jsou základy, ale spousta z toho mají e-shopy, mají zkušenost nastavený už několik let a jinak, než to odpovídá teďka současné jako situaci. To znamená, samozřejmě musíte se na Heureku zaregistrovat, tak to většinou asi už máte. Na Heurece fungují dva tarify, free, který je zdarma, ale z kterého vám přijde jenom pár lidí do e-shopu, a reálně vlastně jako nepřináší skoro nic. No. Jako má smysl ho použít jenom v případě, že potřebujete utlumit inzerci na Heurece nebo máte problém s cashflow, nechcete utrácet, přepnete do free tarifu, skoro nikdo tam nepřijde, budete mít pár přístupů, možná jednou objednávku měsíčně. Co stojí za to zkontrolovat, tak určitě je nastavení administrace. Tak. Pojďme mrknout na to, jak vypadá administrace Heureky a co všechno se tam dá nastavit.
Tak, já se přepnu do správného okna, schovám tady, to nevím, přepnu. Takže tady je administrace Eurajky. Co je tady důležitýho? Určitě je důležitý pohlídat si kredit, není kredit, přepíná se do free režimu a přestanou vám chodit lidi. Taková nápověda, co byste mohli zlepšit, je od Eurajky tady, ale je dobrý tomu trošku rozumět, protože konkrétně v případě EAN kódu je to tak, že Eureka velmi jednoduše dokáže zjistit, u kolika produktů máte nebo nemáte EAN kódy, ale důležitost toho, jestli tam máte nebo nemáte, je mnohem menší, než jak to vypadá. Když to vysvětlím rovnou, tak EAN kód slouží na Eurece s výjimkou pár kategorií, jako je audio a knížky, tak jenom k tomu, že vlastně díky tomu, že posíláte EAN kódy, tak vám Eureka v reportu nespárovaných produktů dokáže nabídnout název a kategorii text produktu, který má stejný EAN kód, ale vůbec nepoužívá vlastně produkty ke spárování, který je na Eurece nejdůležitější. Jo, to znamená, pokud chcete inzerovat dobře, tak byste měli většinu produktů mít mezi spárovanýma, to znamená, to je vidět tady. Když si rozklikneme přehled spárovanosti, tak vlastně ty spárované produkty, které jsou zařazené v kategoriích, že spárování na Eurece znamená to, že se ten produkt objeví v kategorii, tak jsou tady vlastně nahoře zeleně. Tady další dva řádky v tom přehledu znamenají to, že ty produkty nejsou spárované, ale čekají na kontrolu, ať už jsou to čekající kategorie nebo už zkontrolované kategorie a čekající produkty. To znamená, tady u tohohle e-shopu nic nečeká. A tady potom další tři okýnka jsou pro nespárované produkty, kde neaktivní kategorie znamená, že Eureka nemá tuhle kategorii, celkem nic s tím nenaděláte. Můžete se pokusit ty produkty přesunout nebo v XML feedu vlastně dostat do jiné kategorie podle stromu kategorii Eureky a pokusit se o to, aby Eureka produkty zařadila tam. Většinou se to nepovede, protože pokud ten produkt do té kategorie nepatří, tak ho administrátoři do něj nepustí. Ignorované kategorie je seznam vlastně vašich kategorií, které neodpovídají stromu kategorii Eureky. To znamená, tady v tomhle případě, pokud by tady byly produkty, tak bych si rozklikl vlastně seznam těch kategorií, které je potřeba přiřadit a šel bych je přiřadit. Jak se to udělá v ShopTetu? V ShopTetu v propojeních je první věc, co je jako dobrý se podívat, tak je v propojeních Eureka, tak jsou na záložce XML feedy vůbec kategorie, které se posílají na Eureku. Přednastaveno je, že se posílá úplně všechno. Pokud byste některou z kategorií vašich nechtěli posílat na Eureku, tak můžete tady označit. A potom, když chcete napárovat vaši kategorii na kategorii Eureky, tak už se to dělá v nastavení kategorií, které jsou v produktech, na produkty, kategorie, rozkliknu kategorie, to znamená, vyberu třeba vestavné vinotéky, a potom na poslední záložce, na doplňkovém nastavení, můžete přiřadit vaše kategorie kategoriím Eureky, zboží.cz, Google kategoriím, což jsou vlastně kategorie pro Merchant Centrum a potom pro produktové kampaně. A v případě, že využíváte Glammy, tak můžete i Glammy. Jo. Vždycky je nejdřív potřeba v těch propojeních vybrat kategorie, které se budou tady našeptávat, to našeptávači. Takže v případě Eureky, když se podíváme na propojení Eureka, tak tady jsou kategorie a tady vlastně jsou vybrané kategorie, které se mi vůbec nabízí u těch mých kategorií k tomu, aby se tam vlastně ty kategorie spojily. Co je důležité u tohohle říct, takže vždycky se do XML feedu posílá kategorie, která u produktu je nastavená jako výchozí. To znamená, že když se podívám na přehled produktů a vyberu nějaký produkt a podívám se na to, v jakých kategoriích je zařazený, tak on je zařazený, tenhle produkt, ve dvou kategoriích, ale tady dole je nastavená výchozí kategorie, která se posílá do XML feedu. To znamená, že pokud bych u tohohle produktu chtěl změnit kategorii Eurekovou, tak aby se ten produkt správně zařadil a spároval, tak potřebuju jít do kategorií a změnit to napárování u příslušenství pro klimatizace, ale tím změním vlastně to na tu Eureka kategorii nebo kategorii v XML feedu všem produktům, které mají tuhle kategorii jako výchozí. No.
Tak, já se mrknu vedle do okna, jestli mi tam skočili nějaké otázky. Tak. Takže, dotaz. Dobrý den. Jak mohu spárovat produkty, pokud jsou unikátní? Na HVRC je možnost spárovat i produkty, které jsou unikátní. To nejde třeba na zboží.cz. Heureka nebere ohled na potaz, jako v tom párování nebo zařazování do kategorií na počet prodejců toho produktu. To znamená, i když budete jediný, kdo prodává daný produkt, tak pokud pro ten váš produkt existuje kategorie a vy dodržíte zadání Heureky nebo její požadavky na to, co musí obsahovat název produktu, tak se ten váš produkt zařadí do kategorie a pokud bude hodně prodávaný, tak se může dostat i na přední pozice, i když jste jediný prodejce toho produktu. Tak, pak tady mám nějakou informaci, že někdo JK nesouhlasí s tvrzením, že když na Favi se publikuje produkt první e-shop, další e-shop už nemůže publikovat stejný produkt. Je to tam od dvou různých prodejců. Jo. Je možný, že dva prodejci prodávající stejný produkt se dostanou do inzerce na Favi. No, souhlasím s tím. Tak, další dotazy tady nemáme, tak já se vrátím k tomu, k té heuréce. Podívám se ještě, co dál je v administraci. Tak, takže tohle je report nespárovaných a to poslední, co tady máme, tak jsou produkty, které nejsou spárované, protože tam nesedí něco v názvu. Když si je rozkliknu, tak často tady nacházím, není to případ tohoto třeba e-shopu, ale často tady nacházím vlastně produkty, kde v e-shopu nebyla vyplněná značka neboli výrobce, která je povinná v názvu produktu. U spousty produktů je povinný rozměr, objem nebo velikost. Jo? To tam jako taky často chybí a proto ty produkty bývají nespárované. Co je dobré u Heureky, takže Heureka má stránku, kde najdete přímo názvy produktů, jak mají vypadat pro kterou kategorii. Já tady mám proto zkratku, ukážu vám, jak taková stránka vypadá. Vypadá takto a je tady vždycky kategorie, to znamená v kategorii 3D brýle, musí být v názvu pro to, aby se mohl vůbec párovat, tak musí být výrobce a typ nebo řada. To znamená například Panasonic a typ nebo řada toho produktu. Takhle tady najdete všechny kategorie, které se vás týkají. Samozřejmě, že v prvé řadě musíte mít správně ten kategorii text, to znamená kategorii, protože pokud pošlete produkt do kategorie chytré brýle místo chytré hodinky, tak po vás bude chtít Heureka typ řadu, ale přitom vlastně v chytrých hodinkách byste tam měli posílat PN. Takže v prvé řadě musíte posílat správně kategorii. Když to máte správně, tak potom doladíte u těch produktů, kde vám chybí názvy nebo kde je problém s názvem. Kdybyste se tady na tuhle stránku chtěli dostat, tak odkaz na ní najdete v průvodci Heurekou pro e-shopy. Tady níž je jak na spárovanost vlastně produktů. A jsou tady specifické požadavky na kategorie. Tady jsou nějaké základní kategorie a požadavky. Tady jsou potom další specifika dalších kategorií. A když byste chtěli úplně všechny kategorie, tak tady jsou vlastně ty příklady správných názvů a to je ta stránka, kterou jsem vlastně vám ukazoval. Jo? Odkazy, co jsou v prezentaci, tak potom dáme pod video, až to bude na YouTube kanále. Tak, já jsem mrknul se na dotazy, jestli nám tady něco přibylo, nemáme další dotazy, tak můžeme pokračovat. Jo? Takže tolik je spárovanosti. Jo? Je naprosto zásadní spárovanost.
Když se podíváme teda dál, co Heureka nabízí v administraci, tak tady je informace o spárnosti, tady je informace o výkonu vašich reklam. A já si tady dám nějaký delší období, třeba od začátku roku, protože tenhle e-shop má málo prokliků, málo přístupů. Takže tady se můžu podívat, jaký jsem měl na Heurece náklady. A tady jsou náklady z obratu, to je to PNO, které by mělo být menší než marže e-shopu. Co je dobrý vědět, takže Heureka připisuje ty objednávky, tady třeba tahle objednávka z 19.2. se v Google Analytics objeví, nebo může objevit až o 30 dnů dál, protože Google Analytics vám každou objednávku ukáže vždycky k datu, kdy byla uskutečněna. Ale Heureka ty statistiky má uznaný jinak a funguje tak, že Heureka vám vždycky ukáže vlastně, kolik bylo prokliků ten den a potom k těm proklikům přiřadí objednávky, i když ta objednávka byla udělaná až 30 dnů později, pokud ten proklik vedl k té objednávce. To znamená, když tady někdo 19.2. kliknul a podíval se na nějaký produkt u vás, nedokončil nákup a druhý den sedl k počítači a nakoupil, tak se to vlastně připsalo k datu toho prokliku. Právě proto není dobrý vyhodnocovat posledních 30 dnů, protože tam ještě můžou přiskočit další objednávky, vlastně, které v Analytics uvidíte až v následujících dnech. Tak na to pozor. Co je dobrý, takže na Heurece si můžete rozkliknout statistiky i na jednotlivé kategorie, nábytek bílé zboží, tady jsou vlastně přístupy z těch nespárovaných nabídek, to znamená z vyhledávání, kde ty produkty nebyly zařazeny v kategorii a dostanete se až na úroveň konkrétních produktů. Jo. Na to, aby se z toho dalo něco vyvodit, tak je samozřejmě potřeba těch proklíků tam mít dost, protože pokud je tady pět návštěv u jednoho produktu a není tam žádná objednávka, tak to není důvod k tomu, aby se ta inzerce tohoto produktu vypnula. A naopak, kdyby tady bylo utracených 5 korun a z toho dvě objednávky, tak to neznamená, že to navždycky bude úspěšná inzerce. Tak, co dál je na Heurece? To znamená, tohle jsme si řekli, tady je možnost upravit informace o obchodu, zobrazit si třeba recenze. Ale když budeme chtít něco dál nastavovat, tak já projedu tohle výmenu. To znamená, tady je možnost přepnout se v nastavení zobrazování do free režimu anebo do placeného, pokud máte free režim. Aktivuje se ten placený až v momentu, kdy máte kredit vlastně kladný. Je tady možný dobíjet kredit. Tady jsou informace o spárovanosti. Přehled spárovanosti je to, co jsme viděli. To je tohle. Ale jsou tady zajímavé dva reporty, které souvisí s těma nadkódama a které můžou být docela dost užitečný. A to jsou produkty čekající na zařazení, to znamená, to jsou ty, co jsou tady. A report nespárovaných produktů, to znamená, to jsou ty produkty, které vlastně jsou tady. Když bych si ten report stáhnul, tak u produktů, u kterých já mám EAN kód a na Heurece existuje spárovaný nebo zařazený v kategorii produkt s EAN kódem stejným, tak vlastně v tom reportu bych viděl, pod jakým názvem ten produkt má Heureka a s jakým kategorii textem. Když bych to upravil stejně, jak to má Heureka, tak je prakticky jistý to, že se ten produkt napáruje a skončí tam, kde je požadováno, to znamená mezi spárovanýma produktama. Pokud byste si nebyli jistí spárování na Heurece, tak je tady jak napárování na Heurece a jsou tam videa, kde je popsaný všechno, jak funguje. Takže určitě doporučuju. Co tady máme dál? Statistiky a reporty. Statistiky vlastně na těch jsme byli, to znamená, to je tady ten graf a informace po kategoriích a produktech. Je tady přehled výkonu a nákladů, který si můžete stáhnout a potom zase, pokud máte dostatek dat, tak řešit, který produkty, jak vlastně vám vydělávají peníze. Ale co je jakože asi pro vás jako důležitější, tak je měření konverzí. Na to, abyste viděli statistiky po kategoriích a produktech v administraci Heureky, tak je potřeba nastavit měření konverzí. K tomu je potřeba aktivovat tady to měření konverzí a tenhle veřejný klíč vložit v administraci
do propojení, Eureka. A tady je unikátní klíč pro Eureka.cz a je tady i klíč pro Eureka.sk. Pokud s jedním e-shopem inzerujete jak na české Eurece, tak na slovenské Eurece, tak potom vlastně padají, omlouvám se, konverzní klíč se vkládá sem. Pokud inzerujete na české i slovenské Eurece, pořád je tady jenom jeden konverzní klíč, to znamená, konverze uvidíte jenom na jedné z těch dvou Eurek, ale je tady možnost nastavit dva klíče pro ověřeno zákazníky, to znamená, že dotazníky můžou chodit lidem, kteří nakoupili v korunách z české Eureky a ti, kteří nakoupili v eurech, tak ze slovenské Eureky. No. Tím se dostávám k ověřeno zákazníky, to je tady. Ověřeno zákazníky je vlastně certifikát, který Eureka uděluje a e-shopům, který tento certifikát získali na základě dobrých hodnocení a nějakého počtu těch hodnocení, tak Eureka umožňuje bidovat, to znamená stát vyšší ceny za proklik a nějaký další vlastně jako služby navíc. Tak, já se mrknu zase, jestli máme nějaké dotazy. Tak, jaký atribuční model je v Google Analytics nejvhodnější při vyhodnocování konverzí z Eureky, Favy, když využívám Ads, Facebook, Instagram, Eureku a tak dál a tak dál. Neexistuje vlastně jeden nějaký správný atribuční model. Pro mě je takový základní atribuční model last click, což je vlastně ten nejjednodušší, protože vlastně každá objednávka má ve výsledku ten svůj poslední zdroj, z kterého ten člověk přišel a nakoupil. A ten je z mýho pohledu vlastně jako nejdůležitější. A většina e-shopů, pro které já pracuji, tak jsou poměrně malé e-shopy. A oni vlastně se soustředí na sběr těch jako objednávek, vyzobávání objednávek a nemají úplně tak velký rozpočet na to, aby prošli s člověkem celý ten nákupní proces od toho, kdy on vůbec přemýšlí o tom, co bude kupovat, až k tomu nákupu. V případě samozřejmě, že mám prostor na to se tím nějak jako zabývat, tak pak srovnávám ten model s dalšíma modelama, ale tam už to záleží na tom, co ten e-shop prodává, protože pokud prodává něco, co má dlouhý nákupní proces, to znamená, že člověk zvažuje nákup několik měsíců, tak je potřeba potom vlastně zahrnout do toho vyhodnocení jako všechny ty zdroje, z kterých on během té doby přišel a není možné se ho soustředit jenom na ten poslední. Jo, ale používám ty alternativní atribuční modely vlastně jenom pro srovnání a třeba v Google Ads dělám tak, že nastavuju jako konverze vlastně většinou přenos konverzí z Google Analytics, tak aby se děly data v Analytics a v Google Ads, aby klienti nebyli zmatení z toho, proč Ads vidí jiný čísla než v Analytics. A potom k tomu zapínám konverze pomocí konverzního kódu z Google Ads. Tam zapínám lineární model nebo podle pozice v čase jako atribuční model vlastně jiný. A vyhodnocování, když dělám těch e-shopů, tak vlastně se dívám i do toho druhého atribučního modelu. Jenom vždycky je potřeba v Google Ads nastavit, aby do sloupců konverzí se posílal nebo započítával jenom jeden z těch dvou způsobů měření konverzí, protože jinak by tam každá konverze byla dvakrát. Takže děkuju za dotaz. Jsem rád, že jsem zodpověděl, takže z toho máte radost. Super. Tak jo. Tak, jdem dál. Já ještě teda dokončím tady ohledně té Eureky. Takže ověřeno zákazníky funguje tak, že pokud ho aktivujete, tady získáte klíč, který vložíte sem, tak Eureka bude posílat vašim zákazníkům 10 dnů po dokončení objednávky dotazník, jestli byli spokojeni. Pokud budete mít do spokojených zákazníků, tak získáte certifikát ověřeným zákazníky, kterým se můžete chlubit v e-shopu. To chlubení probíhá tak, že si zapnete. Máme nastavení vidět.
Tady je ověřeno zákazníky, tak na záložce ověřeno zákazníky si zapnete zobrazování Heureka widgetu a pokud jste získali ten certifikát, tak se ten widget bude zobrazovat a můžete se pochlubit ve svém e-shopu. Heureka zobrazuje na svých stránkách vlastně, kdo má certifikát ověřeno zákazníky a těm, kteří ho mají, tak umožňuje bidding. Co je dobré k tomu říct, takže 10 dnů po objednávce odchází ten dotazník běžně, ale není to jediná možnost. To znamená, pokud prodáváte čistě jenom nábytek, který je na míru a vyrábí se 4 až 6 týdnů, což je úplně běžný u nábytku, tak můžete skvěle využívat Heureku a můžete nastavit, že dotazník se bude posílat až po tom, co ten zákazník vlastně to zboží dostal. Funguje to tak, že napíšete na podporu Heureky žádost o to, aby ten dotazník chodil až po tom, co vlastně to, co to zboží zákazníci dostanou. A Heureka pošle ten dotazník podle toho, jaká byla dostupnost produktu v XML feedu. Takže když dostupnost produktu byla 28 dnů v XML feedu, tak Heureka to posílá, myslím si, že 10 dnů, nechtěl bych kecat, ale týden nebo 10 dnů potom, co byla ta dostupnost. Takže když vy splníte to, že jste slíbili, že do 28 dnů dodáte tu objednanou třeba sedačku, tak to člověk dostane dřív, než mu přijde ten dotazník a pak jsou ty výsledky těch dotazníků mnohem lepší, než když po 10 dnech od objednávky přijde dotazník a po 14 dnech přijde sedačka, i když jste vlastně říkali nebo slibovali, že to bude až za 4 týdny, pošlete to za 2 a měl by to být bonus, tak lidi už vám mezi tím dali hodnocení, třeba nějaký negativní, že nejdřív přišel dotazník. Takže na to pozor a pokud máte zboží s delší dodací lhůtou, tak doporučuji se domluvit s Heurekou, aby chodil později ten dotazník. Tak, Marku, jestli tady máme nějaký dotaz. Někde jsem slyšela, že přes ověřeno zákazníky Heureka sbírá data. Ano, Heureka sbírá data. Dotaz od Ireny Kameníkové, děkuju za něj. Heureka sbírá určitě data. Dřív měli vlastně v kódu pro ověřeno zákazníky i informace o jakože, že vlastně z toho kódu ten kód posílal na Heureku víc informací, než bylo potřeba, to už není pravda, ale vy vlastně Heurece přes ověřeno zákazníky posíláte informaci o tom, kdo nakoupil, co nakoupil, za jakou cenu. Jo, to znamená, pokud tady tohle je pro vás tak tajná informace, že to nechcete posílat, tak se nemůžete účastnit ověřeno zákazníky, získat ten certifikát a bidovat. Já osobně jsem člověk, který jako nevěří moc na nějaký spiknutí a podobné věci, takže si nemyslím, že by Heureka to nějakým způsobem zneužívala a hlavně si nemyslím, že by data většiny, 95% českých e-shopů je tak malý, že z jejich dat se vlastně nic moc vysoudit jako nedá. Mám tady ještě další dotaz. Je nějaká průměrná cena inzerce na Heurece za měsíc? Samozřejmě nějaká průměrná je, ale to byste se musel zeptat Jakube Heureky. Každopádně je to tak, že co sortiment, to jako různá cena a veřejný je ceník pro kliků, kde jsou vlastně stanovené minimální ceny pro kliků, ty se liší podle kategorií a podle ceny zboží. To znamená, že na Heurece to funguje tak, že zboží, který má cenu do 21 korun, včetně daně, tak se inzeruje zdarma, bez ohledu na to, kde se na to kliká. Zboží, který je dražší, tak potom za prokliky se platí buď to minimální cena za proklik podle kategorie a ceny toho zboží. Čím dražší zboží, tak tím dražší prokliky. A nebo cena odpovídající tomu, co jste nastavil vlastně v rámci biddingu jako Heureka CPC. Tak, podívám se ještě na Heureku vlastně, co tady máme jako zbytek. Tak, tady nastavení biddingu. Což je důležitá věc, pokud máte spárované produkty, tak nastává vlastně čas řešit bidding, protože u nespárovaných produktů se bidding nijak neprojevuje. A bidding se nijak neprojevuje ani u produktů, které mají méně než 4 prodejce. To znamená, pokud jste jediný prodejce nebo jste dva e-shopy, které prodávají nějaký produkt, tak můžete nastavovat bidding, jak chcete a vůbec nijak se to neprojeví vlastně na inzerci ani na vaší útratě. Až v případě, že e-shop, že jsou 4 a víc e-shopů, který prodávají produkt,
stejný a jsou spárovaný na stejné vlastně produktové stránce, tak Heureka zapíná box doporučených obchodů a ty, které se dostanou mezi ty čtyři doporučené e-shopy, tak platí potom vyšší cenu za proklik, pokud ji nastavili. Pokud nikdo nenastaví bidding, tak ten box tam není zapnutý a všichni platí jenom tu minimální cenu a jsou seřazení čistě jenom podle ceny zboží. Pokud vlastně bojujete o dobrou pozici mezi těmi doporučenými e-shopy, tak vliv na to, jestli se mezi ty doporučené e-shopy dostanete nebo ne, má kromě toho, jak mu nastavíte cenu za proklik, tak vliv na to má i dostupnost a vaše cena. To znamená, když nastavíte stejnou cenu za proklik jako konkurent, který prodává zboží výrazně levněji, tak prostě bude ve výpisu těch doporučených e-shopů před vámi. Jak nastavit bidding na Heurece? Možností je několik. Ta nejjednodušší je tady přes bidding a nastavení cen za proklik, kde můžete nastavit ceny. V případě, že máte certifikát ověřeno zákazník, jo, tady tenhle e-shop nemá, tak můžete nastavit na úrovni kategorii ceny pro ty kategorie. V ShopTetu není možné nastavovat na úrovni kategorii ceny za proklik, ale můžete nastavit cenu za proklik jednotlivým produktům. Tady na záložce pokročilé. Je tady Heureka CPC a můžete nastavit cenu za proklik, kterou chcete mít nastavenou v XML feedu pro Heureku. Pozor na to, že když tady něco nastavíte, tak často zapomenete, že jste to nastavovali a pak můžete platit za ten produkt, jakože poměrně dost peněz, aniž by třeba byly výsledky a můžete se divit, proč jsou tak drahý prokliky, přitom to nikde jinde neuvidíte. Jo? Takže je to tady trošku jakože schovaný a pozor na to. Třetí možnost, kde nastavovat ceny za proklik, tak je nějaký externí nástroj, do kterého pustíte ten váš XML feed, upravíte ceny za proklik nebo i cokoliv jiného v tom nástroji a pak až ta data pošlete na Heureku, pak můžete využívat různé strategie a různé způsoby, jak nastavit cenu za proklik. Tak. Mám tady dotaz, mám informaci na ShopTetu, ještě zakliknout, umožnit, odmítnout dotazníku, poličku musí být taky zakliknuté, pokud využíváte službu ověřenou zákazníky, je to podmínka. Děkuju za upozornění. Je to podmínka s ohledem na dodržování nějakých zásad ochrany osobních údajů. Tak. Takže tady vlastně u produktu máme nastavení. Já se ještě podívám, jestli tady ještě něco zajímavého v tom propojení Heureka, co byste mohli využít a nastavit. Takže tady o tom jsme si říkali, že můžete vlastně inzerovat na české i slovenské Heurece, o tom, jak inzerovat na slovenské Heurece budu mluvit. Na záložce XML feedy je dobrý zatrhnout, že se tam budou posílat všechny informace. Většinou není potřeba připojovat MPN k názvu produktu, můžete tady zakázat kategorie a máte tady vlastně odkaz na dostupnostní XML feed, který se týká čistě produktu, který máte skladem a tady vlastně vy si tady jenom zadáváte vlastně do kolika hodin mají lidi objednat, abyste garantovali doručení za nějaký počet hodin. No, tohle se potom pozitivně projeví v detailu produktu, spárovaných produktů a musíte tady zadat depot ID, což je vlastně, najdete v nastavení obchodu. Tak, tady je nastavení, tady jsou pobočky. Tady v pobočkách se vyplňuje vlastně vaše pobočky. Můžete tady mít jak vlastní výdejní místa, tak i výdejní místa, třeba zásilkovny nebo uloženky. Tady se přidávají pobočky, tady je to ID, který se zadává sem, abyste v dostupnostním feedu informovali o tom, že na téhle pobočce máte zboží objednaný do 12 hodin každý den. Nejpozději za 48 hodin doručené.
Poslední, co tady je vlastně na té záložce, tak je tady info o tom, jak máte napárovaný druhý dopravy na ty hebrejkový. To se dělá přímo u toho dopravce. A jestli se to odesílá, doporučuji informace o dopravě odesílat XAML feedem. U ověřeného zákazníky je vlastně tady nastavení toho widgetu, kdy získáte ten certifikát. V kategoriích nastavujete, k jakým kategoriím, jaký kategorie chcete našeptávat při tom párování kategorií v editaci kategorií. A takový specifikum Heuréky je to, že na Heuréce funguje Heuréka košík. Heuréka košík je vlastně možnost pro zákazníky nakoupit přímo na Heuréce. A já to asi nebudu jako moc rozebírat, pokud by někdo Heuréka košík chtěl využít, tak jeho výhoda je v tom, že tam výhoda i nevýhoda může být v tom, že se u Heuréka košíku neplatí pro kliky, ale pro vize z prodeje a někdy to může vycházet jako levněji nebo lépe, než pokud platíte za prokliky. Můžete získat víc objednávek z Heuréky. Na druhou stranu, ti lidi neskončí u vás v e-shopu, neprohlídnou si ho, nemůžou si ho zamilovat, takže jako mají pocit, že nakoupili na Heuréce, přitom nakoupili u vás a to je jako škoda. Takže jestli použít Heuréka košík nebo ne, nemám na to jednoznačné doporučení. Většinou klientům jako doporučuji, aby se řídili vlastním pocitem, nebo jak vlastně oni to vidí, protože oni jsou ti obchodníci a případně to můžou vyzkoušet přes ShopTeta napojení. Je to poměrně jednoduchý spustit a kdykoliv se to dá potom vypnout. Tak, já se vrátím sem. Tak, depot ID. Dobře, Ondro, tak jsem rád, že jsem poradil. Tak. Tak. Se vrátím k prezentaci. Takže, jak vytěžit maximum z české Heuréky? Ověřeno měření konverzí jsme si řekli, že je dobrý zkontrolovat všechno na Heuréce, jsme si řekli. Párování produktů, bidding, jsme si řekli. Pokud máte vyřešené napárované produkty, máte nastavený bidding a nějak s ním pracujete, upravujete ceny za proklik podle toho, jaké jsou výsledky, tak potom další způsob optimalizace nebo to, jak zlepšit výsledky, může být v tom, že pošlete, že vyplníte u vašich produktů parametry. Ty vyplníte klasicky u jednotlivých produktů. Takže když se podíváme na nějaký produkt, tak dáme ho upravit, tak tady je záložka parametry a pokud vyplníte nějaký parametr, jeho název a hodnotu, ať už jako dej se posílat klasický parametry nebo popisný parametry i parametry pro filtrování, takže vyplníte tady nahoře nebo tady dole, tak tyhle parametry se posílají na Heuréku. A když si ukážeme Heuréka.cz nějaký produkt, jakýkoliv, tak ty parametry se potom zobrazí tady ve specifikaci, což jako může být zajímavý, ale co jako zajímavější, tak v kategorii, v které ten produkt je, v levém sloupci jsou filtry. A spousta lidí ví, že chtějí sedačku na dítě, který má třeba 8 kilo, to znamená, že nezajímají je sedačky 9 až 36 nebo 15 až 36, takže oni si tady vyberou některou tady z těch váhových kategorií a zobrazí si jenom tyhle vlastně sedačky. A pokud vy byste prodávali sedačku a neposílali tam parametr s informací o váhové kategorii, tak vlastně ten Heuréka by nevěděla, do kterého filtru zařadit tu sedačku, nezařadila by do žádného z těch filtrů. Takže posílat parametry na Heuréku nebo kamkoliv jinam je užitečný v tom, že se můžou ty vaše produkty zobrazovat i při zapnutí tady těch filtrů. Je to o to důležitější, o co míní je prodejců. Pokud prodáváte něco, co prodává dalších 120 e-shopů, tak nejspíš někdo z nich Heuréce poslal tu informaci o tom, do kterého filtru zařadit vlastně ten váš produkt. Ale pokud jste jediný, kdo to prodává, tak vlastně tu informaci buď to Heuréka dostane od vás, anebo vás z těch filtrů vyřadí. No, tolik filtrům.
Tak. Název parametru v e-shopu, mám tady dotaz od Miroslava Prachaře, jestli název parametru v e-shopu musí být stejný jako na Eurece. Ano. Jo, jako Eureka, pokud tam je parametr na Eurece objem a vy to pojmenujete objem krému, tak Eureka by to měla poznat a v páru jako přiřadit správně, ale nedá se na to spolíhat. To znamená, je dobrý, aby se ty vaše parametry jmenovaly stejně, jak se jmenují ty filtry na Eurece. Pokud se trefíte, tak máte jako téměř jistotu v tom, že se to tam jako propíše správně. Pokud budete mít jiný parametry nebo jinak pojmenované parametry, může to Eureka přiřadit, ale nedá se na to spolíhat. Dotaz od Veroniky, aby se produktová karta zobrazila po filtrování parametrů, stačí, aby tento parametr posílal jeden prodejce na kartě. Ano, jo, tady tohle stačí, aby to posílal jeden prodejce, takže pokud vy jste jeden z mnoha prodejců, tak se můžete i podívat, že ty produkty, aniž vy byste posílali jakýkoliv parametry, tak tam budou zařazeny v těch filtrech. Čím méně prodejců, tak tím je důležitější tam ty parametry posílat. S čím se dá ještě pracovat na Heurece, tak jsou recenze, takže zkontrolovat vaše recenze a pokud tam jsou nějaký negativní, tak na ně odpovědět. Přímo na Heurece je návod na blogu Heureky, jakým způsobem odpovídat nejlépe na recenze zákazníků. Já třeba e-shopům doporučuji, aby odpovídali na všechny negativní recenze, vždycky nějak smířivě a se snahou řešit tu situaci, ať už je vina na jejich straně nebo není. A co se týká pozitivních recenzí, tak jako málo který e-shopař má tolik času, aby psal ke každé pozitivní recenzi, že za ní děkuje. Tak, Heureka Košík, o tom jsme se bavili a myslím si, že to stačí. Tady ten odkaz, já ho dám potom pod video, co bude na YouTube, tak směřuje do nápovědy, kde je vlastně průvodce Heurekou pro e-shopy. Prakticky všechno, co já vám tady říkám, nebo 90% z toho, co já vám tady říkám, tak je v návodu u Heureky a i u spousty ostatních zbožáků, jsou návody tak dobrý, že když byste znali všechno, co je v tom návodu, tak budete jeden ze špičkových odborníků na zbožáky tady v republice. Protože je tam popsaný opravdu prakticky všechno. A já sám si chodím do té nápovědy pro věci, které nepoužívám často, takže když budete vědět, kde informace hledat, tak a v případě Heureky je to tady tenhle odkaz, tak vyřešíte naprostou většinu problémů a na ty zbývající je potom podpora, která na Heurece i ostatních zbožácích většinou funguje dobře. Tak, tolik Heurece. Jo, pokud máte ještě nějaký dotaz k Heurece, tak zodpovím na konci. Jo, máme už docela dlouho, běží tady ten webinář, tak se posuneme dál. Tak, jak vytěžit maximum ze zboží CZ? Já už tady tohle vezmu trošku rychleji nebo o dost rychleji, protože spousta těch principů je stejných na Heurece i na zboží CZ. Takže když vezmu registraci, zaregistrujete se tak, že vyplníte všechny kolonky, co po vás bude zboží CZ chtít. Vyplníte tam XAML feed, který najdete zase přes propojení, akorát neexistuje propojení a pod tím zboží CZ, ale musíte jít na propojení a na seznam a potom na záložce zboží CZ najdete XAML feed pro zboží. Tarify na zboží CZ nefungují tarify jako takový, ale funguje tam vlastně tam fungují kampaně. Na to, aby se spustila inzerce, tak musíte mít zapnutou placenou kampaň. Takže ji musíte zapnout a musíte propojit zboží CZ s peněženkou seznamu, kde je dobytý kredit. Jo? Na zboží CZ neexistuje nějaký tarif zdarma free, kde by se něco zobrazovalo. V momentu, kdy vypnete placený režim nebo tu kampaň, nebo dojde kredit, zobrazování se úplně vypne. Nastavení administrace. Zase je dobrý nastavit informace o obchodu, zkontrolovat to aspoň jednou třeba za rok, jo, jestli se nezměnilo to, co prodáváte, nebo to, co chcete o sobě psát. Logo na zboží CZ je vlastně díky propojení na firmy CZ, takový specifikum. Zase je tam možnost nastavení poboček,
cen dopravy, s tím, že vy v administraci zboží.cz nastavujete jenom, jaký druhy dopravy používáte, a z XML feedu pro zboží.cz už si zboží.cz bere informace, u jakého produktu kolik stojí která doprava. Tak, měření konverzí. Tady si můžete všimnout, že se mi vloudila chybička, že tady mám vlastně to, co bylo napsané u Heuréky. Takže měření konverzí funguje na zboží.cz podobně. Hlavně, pokud máte zapnutý měření konverzí, tak v administraci zboží.cz uvidíte výsledky a já vám to i ukážu, nasdílím administraci zboží.cz a ukážu, co je tam zajímavého a co vlastně nenajdete třeba na Heuréce. Takže nasdílím vedlejší okno a podíváme se do administrace zboží.cz. V administraci zboží.cz najdete mimo jiné statistiky provozovny. Jo? Neplést se statistikama kampaně, kde ve statistikách kampaně uvidíte jenom souhrnná data, ale ve statistikách provozovny uvidíte něco navíc a to může být pro vás zajímavý. Tak, dám si tady nějaký další období, protože tenhle e-shop má teď aktuálně vypnutou inzerci, nebo teda spíš nulový kredit. Tak, a tady máte rozepsané výsledky podle toho, kde se ten produkt zobrazoval. To znamená, na rozdíl od Heuréky, kde se to vypisuje vlastně po kategoriích, tak tady vidíte vlastně, na jakém místě se zobrazovaly produkty a kde vám to přineslo vlastně největší užitek. Když vydám data od začátku loňského roku, tak bych jich tam mělo být víc. Nemám tady zapnutý měření konverzí, což je možná trošku škoda, ale jde o to, že vlastně vy tady vidíte na řádku detail produktu top, kolik peněz jste proklikali a za jakou cenu vlastně na top pozicích, na těch placených díky biddingu uspárovaných produktů. A pak tady vidíte, kolik jste zaplatili za prokliky z detailů produktů, to znamená se, pořád jsou to spárované produkty, ale nebyly to tyto pozice, ale ty pozice, kde platíte minimální cenu za proklik. No. A vidíte i tady z výsledků hledání, případně z hledání třeba v kategorii, kolik se utratilo peněz. A pokud by bylo zapnuté měření konverzí a byly tam nějaké konverze, tak byste tady viděli i cenu za konverzi. A ta bývá dost rozdílná a bývá to často tak, že jak konverzní poměr, tak vlastně ta cena inzerce vychází mnohem líp u těch vlastně spárovaných produktů nebo z těch spárovaných pozic, detailů produktů, než z výsledku vyhledávání. Je to logický, že když člověk dojde až do vlastně detailu produktu, tak už má zájem o ten produkt spíš, než když je jenom ve výsledku vyhledávání a proklikává si různý produkty, aby o nich něco zjistil. A vliv to má potom na to, že vy můžete v nastavení aukce nastavit aukci podle cenových rozsahů, což vlastně aspoň já používám nejčastěji, podle cenových rozsahů, že vlastně aktivuju nastavení podle cenových rozsahů. A čím dražší produkt, tak tím vyšší cena za proklik, kolik nabízím. No. Ale ve většině případů se vyplatí mít tady v tom detailu produktu, to znamená u těch spárovaných, vyšší cenu za proklik, než ve výpisu nabídek. Což tady tenhle e-shop nemá, ale jako tady u tohle e-shopu s vypnutou inzerci je to jako jedno. Ale pokud vy tady máte lepší výsledky, tak si můžete tady dovolit platit vyšší cenu za proklik. A já tady nastavuju, pokud je to nový e-shop a nevím vlastně ty výsledky, tak nastavuju třeba o třetinu nebo i o polovinu vyšší cenu za proklik, než ve výpisu nabídek, tak aby ta inzerce se mi vyplácela a abych z ní dostal právě maximum, o kterém jsme se chtěli bavit. Tak, jestli nám nepřibyly nějaké dotazy ke zboží.cz. Ke zboží.cz nemáme dotazy, takže se vrátím sem. Co tady je dál rozdílného oproti Heuréce, takže tady můžete u feedu si nastavit, jak často si má zboží.cz stahovat informace od vás e-shopu. Doporučuji nechat stahovat co nejčastěji, tak aby vlastně ty informace na zboží.cz byly co nejaktuálnější. Pokud máte rychlo obrátkový zboží, tak a tady je přednastavená ta vlastně standardní hodnota, což je 4x denně, tak hlavně ceny toho zboží, nebo to, jestli je vyprodaný nebo není,
nemusí odpovídat aktuálnímu stavu e-shopu, takže doporučuji stahovat co nejčastěji. Jak jsou tady další samozřejmě věci, který, jako, o kterých by se dalo mluvit a s kterými se dá pracovat, ale princip je vesměs podobný jako na HVDC, takže já půjdu v tuhle chvíli dál. Tak. Se vrátíme k prezentaci. Takže na zboží.cz párování produktu funguje vlastně identicky jak na Heuréce, je potřeba se trefit do názvu a do kategorie. Bidding můžete nastavit v administraci ShopTetu u produktů, v administraci zboží.cz většinou podle cenový hladin se nastavuje, ale dá se tam nahrát i nějaká tabulka třeba s kategoriemi a udělat po kategoriích. Zas pomáhá posílat parametry, to znamená stejný parametry, které vyplníte a pomůžou vám na Heuréce, tak vám pomůžou i na zboží.cz. A i na zboží.cz jsou recenze. Tady je odkaz na nápovědu zas pro internetové obchody, kde se dozvíte všechno možné. Na co bych upozornil, tak u těch recenzí je to funguje na zboží.cz tak, že pokud vy zapnete měření konverzí a nastavíte ho vlastně v té jako běžné podobě, která je jako obsahuje všechny informace, tak se informace o objednávce posílá nejenom na Heuréku přes ověřenou zákazníky, ale i na zboží.cz. A zboží.cz posílá dotazník spokojenosti dřív než Heuréka. Pokud je pro vás Heuréka výrazně důležitější, tak může být problém v tom, že lidem dojde nejdřív dotazník ze zboží, oni vám ho rádi vyplní a pak jim přijde druhý dotazník z Heuréky, což už je otravuje. Nevyplní ho a pak máte dost dotazníků vyplněných na zboží, kde vám je to celkem k ničemu, protože tam chodí málo lidí, ale z Heuréky, odkud chodí víc lidí, tak těch dotazníků máte vyplněných míň a třeba nezískáte kvůli tomu certifikát ověřeného zákazníky. Takže pozor na to, řešení může být vypnout měření konverzí a tím neposílat na zboží.cz vlastně informace o objednávkách a oni pak neposílají ty dotazníky. Mám tady dotaz, jestli bude seminář na Glamy. Glamy je součást tohodle webináře z deníku, ale zmíním se o Glamy jenom okravě. Není tam jako z mýho pohledu až tak moc, co probírat. Upozorním tam na to, co je nejdůležitější. Jo? Jdem na to, teďka nás čeká Favi a Biano a hnedka potom Glamy, takže když vydržíte chviličku, tak se dostaneme i k tomu. No? Takže tolik je zboží.cz, ostatní už je potom na nějakou individuální konzultaci nebo na nějaký dotazy třeba na konci. Tak, Favi a Biano. Zas hlavně budu se bavit o těch specifikách a o tom, co je jinak než na Heuréce a na zboží. Jinak je to, že Favi a Biano nepárují k sobě nabídky jednotlivých obchodů, ale zobrazují jednotlivé nabídky, a že tam vlastně se prezentuje všechno to zboží vizuálně. To znamená, vlastně ten výpis produktů není až tak o těch textech a názvech, ale je to mnohem víc o fotkách. Favi i Biano si dávají jako i dost pozor na to, jak vypadají fotky, co posíláte, nebo odkazy, vy posíláte odkazy ve feedu na vaší vždycky hlavní fotku. Pokud v té hlavní fotce je nějaký jako ať už vodoznak, ale třeba i jako barevný pozadí, jakože třeba mám klienta, který prodává stojany na kola a oni měli všechny fotky nafocený někde na ulici, vlastně kde ten stojan stává a ne s bílým krásným pozadím, tak jim Favi nebo na Favi třeba stojany na kola nejsou, ale na Bianu jim většinu produktů zamítli, protože neměli odpovídající fotky. Takže jak na vytěžit maximum z Favi a z Biana, tak v prvé řadě je potřeba se zaregistrovat, nastavit placený tarif. U Biana je možné požádat i o to, abyste neplatili, nebo standardně se platí na Favi a na Bianu vlastně faktura, která vám přijde na začátku měsíce za ten předchozí měsíc. Pokud se v průběhu toho měsíce stane něco, že vás třeba Favi nebo Biano váš nějaký produkt upřednostní dají na hlavní stránku, tak se tam může proklikat spousta peněz a ne každý to kontroluje třeba denně, takže pak vám může přijít faktura na
několikanásobně vyšší částku, než jste zvyklí, a vám pak nezbyde nic jiného, než ji zaplatit, nebo nevím, jak jinak to řešit. Takže jenom upozorňuji na to, že na Bianu můžete zažádat o přepnutí do režimu předplácení kreditu. Pokud vám to schválí, tak můžete si předplatit kredit a v momentu, kdy se ten kredit vyčerpá, tak se inzerce vypne. Je to jako bezpečnější. Na druhou stranu se vám kvůli tomu může vypínat inzerce. Na to jenom upozorňuji. Na Favi i na Bianu se dá inzerovat jenom nějaký omezený sortiment, který se týká vybavení domů, domácnosti, zahrady a podobně. Takže pokud prodáváte kosmetiku třeba, tak Favi a Biano vám jako v ničem nepomůžou. Naopak, pokud prodáváte třeba nábytek nebo vybavení koupelny, tak pro vás Favi i Biano může být, Favi nebo Biano můžou být největším zdrojem objednávek vůbec. No, tady v tomhle případě je to možný. Favi i Biano se je dobrý nebo doporučuji propojit na Google Analytics, to se dělá v administrace Favi a Biana. A pokud to propojíte, tak vlastně Favi a Biano se dozví o objednávkách u vás v e-shopu, pokud jsou to objednávky, které vznikly vlastně z prokliku z Favi z Biana, tak se přiřadí, vidíte potom ve statistikách, což je docela důležitý. Ale druhá věc ještě je ta, že vlastně podle toho, jak se který produkty prodávají, tak Favi a Biano upřednostňují ty produkty, které se prodávají dobře. Takže potom se nejvíc zobrazují ty, z vašich produktů se nejvíc zobrazují ty, které mají opravdu objednávky. Je to užitečný pro vás i pro Favi Biano. Jak funguje optimalizace inzerce? Když už ta inzerce běží, posíláte tam super data, to znamená, posíláte tam skvělé obrázky, máte zajímavý zboží, který odpovídá tomu, co Favi Biano mají za kategorie, tak nejčastěji ta optimalizace probíhá na úrovni toho, že vlastně sledujete, který kategorie a produkty vám přináší zisk a který naopak jsou ztrátový. A vypínáte inzerci těch, který jsou pro vás ztrátový. Je dost škoda, když celkově inzerce na Favi běžně může mít třeba PNO 40% a vy máte 30% marži, tak si vyhodnotíte správně, že ta inzerce je ztrátová a pak vypnete úplně inzerci na Favi. Je to škoda, protože když se podíváte do výsledků po kategoriích, tak nejspíš zjistíte, že tam máte kategorie, které vám udělají vlastně tu ztrátu, ale pak máte kategorie, které jsou ziskové. Takže z mýho pohledu, po tom, co máte vyladěný data a posíláte tam, co vlastně super obrázky a všechny důležité informace o produktech, tak doporučuji sledovat výsledky po kategoriích a ukážeme si, kde. A potom nastavovat bidding a případně vypínat ty produkty a kategorie, které pro vás nejsou ziskové. No. Takže jdeme se podívat do administrace Favi. Tak. Takže přepneme do správného okna. Přejdeme na Favi. Když se přihlásíte na Favi, tak vidíte vlastně tady takovou nějakou stránku, kde je důležitý, teda za prvé, abyste si vybrali období, kde už máte dost dat. No. Za mě třeba útrata 1400 korun je málo dat na to, abych s tím nějak pracoval. No. Takže tady bych si dal minimálně třeba data od listopadu. Samozřejmě, že nejlíp se řídí inzerce tam, kde máte dostatek dat za krátký období. Protože když já si tady na druhou stranu nastavím data od listopadu a mám tady už zajímavou útratu, z které chci, jako jsem schopný něco vyvodit, tak zase do toho může vstupovat to, že většina objednávek byla udělaná třeba před Vánocemi a teďka ty Vánoce už nejsou, takže pak ta inzerce by měla vypadat jinak. Jo? A nad tím je potřeba už trošku přemýšlet. Ale co je teda jako důležitý a co jsem chtěl ukázat, tak je vlastně možnost vypsat si výsledky po kategoriích. A tady vidíte, že zatímco třeba tady tyhle kategorie nepřinesly žádnou objednávku, tak tady tahle kategorie stojany na víno přinesla 8 objednávek v hodnotě 67 tisíc s PNO 16%. Takže pokud ten e-shop by měl víc jak
16% marži, tak by ta inzerce pro ně měla být zisková. Takže doporučuji sledovat výsledky vlastně po kategoriích. V případě, že máte hodně dat, dají se vlastně vyhodnocovat výsledky i po produktech. A tam už je trošku problém v tom, že vy tady vidíte jenom vlastně ty náklady a nevidíte tržby. To znamená, že na to, abyste tady vyhodnotili PNO toho těch prokliků, tak už byste museli kombinovat tato data s daty z Google Analytics nebo z jiného systému. A to není až tak jednoduchý. Takže doporučuji pracovat s kategoriemi, většinou to funguje docela dobře. Pokud vypínáte kategorie, které nefungují dobře, a naopak posílíte ty kategorie, které fungují dobře. Jak to vypínat? Tak jedna věc je ta, že můžete vypnout, nebo doporučený postup je, pokud chcete vypnout nějakou kategorii, tak přestat posílat produkty z této kategorie do XAML feedu. Bohužel ShopTet nemá speciální XAML feed pro Favy ani pro Biano, ani má programy, ale nemá pro Favy ani pro Biano. Takže nejspíš nebo nejjednodušší je použít na Favy XAML feed pro Heuréku, ten systémový, který najdete v administraci v XAML feedech. Funguje velmi dobře, ale v případě, že potřebujete vypnout nějakou kategorii v XAML feedu, tak to sice jde, ale vypnuli byste ji zároveň pro Heuréku i pro Favy. Takže je možný jako postupovat takto, ale pokud byste chtěli, aby ty produkty šly na Heuréku, ale nešly na Favy, tak potom je potřeba vypnout inzerci těch kategorií tady na Favy. A na Favy je možný, tady jsou statistiky, v cenách kliknutí se nastavuje vlastně, kolik chcete platit. Můžete si tady nastavit příplatek za produkty skladem, jakože všechny produkty skladem budou mít třeba o 25% vyšší cenu za proklik než ostatní produkty. Můžete nastavit bidding na kategorie, můžete nastavit bidding na konkrétní produkty a v případě, že si napíšete na Favy, tak oni vám tady zapnou ještě záložku jednu navíc a to je vypínání kategorií a můžete si i sami přímo v administraci Favy vypnout nějakou z kategorií. No? Takže tak to funguje na Favy. Na Biano to vlastně ten princip je stejný. Zase, když se přihlásíte do administrace, půjdete do statistik a vypíšete si statistiky za nějaký vhodný období, dozvíte se celkový výsledek, dozvíte se i výsledky po kategoriích, jenom tady to funguje tak, že vlastně tady nevidíte přímý PNO, je potřeba si vyexportovat vyfiltrovaná data do tabulky a tu tabulku si potom doplnit o sloupeček s výpočtem PNO. Pardon. A v optimalizaci zobrazení můžete na Bianu nejenom nastavovat ceny za proklik, to znamená tam, kde máte úplně super výsledky a chtěli byste víc objednávek a nevadilo by vám i vyšší PNO, tak tam nastavíte vyšší cenu za proklik, ale můžete i tady skrýt vlastně jednotlivé kategorie, ve kterých nechcete inzerovat. Jo? Samozřejmě je to tak, že když prodává e-shop vitríny a vinotéky, tak bude mít lepší výsledky u přístupu z téhle kategorie přímo, než z obecné kategorie kuchyňské spotřebiče, nebo z kategorie třeba doplňky do kuchyně. Jo? To znamená, že tyhle ty kategorie, čím obecnější kategorie, tím horší výsledky a pak je potřeba si říct, jestli stojí za to inzerovat i v těchto kategoriích. Tak, já se jdu podívat, jestli máme nějaké dotazy. Jak vypínat jednotlivé produkty na Favy? Tak, je tady dotaz, jestli jenom přes Mergado, tak v Mergado to jde určitě, tam můžete vypínat, vlastně skrývat jednotlivé produkty, můžete skrývat i pomocí pravidel. A jestli je problém potom se znovu publikování produktu, jestli to trvá dlouho nebo ne, tak pokud skryjete produkt ve feedu a pak ho tam zase zpátky nahodíte, tak ještě ten den, nebo jakože jsou to řádově nějaké hodiny, nebo do druhého dne si Favy stáhne, nebo Biano si stáhnou aktuální data o tom produktu a zase ho vystaví. Co je důležité, tak aby tam zůstala zachovaná historie. To znamená, pokud se změní u toho produktu jeho IDčko nebo URL adresa,
tak se ztratí historie a on vlastně, pokud byl dobře prodávaný a byl na dobrých pozicích, tak začne s nulovou historií a Heureka nebo teda Heureka, Favi nebo Biano ho zařadí někam hluboko a nikdo z něj nechodí. Což se nestává běžně při provozu e-shopu a stává se to při migraci e-shopu někam jinam. Takže jenom to, že se produkt skryje a pak se zase odkryje, tak by nemělo být jako problémem v té inzerci. Jak zjistit PNO na úrovni produktu jen ruční kombinací dat Favi a Google Analytics? Veroniko, je to tak, že samozřejmě jako můžete si jako vytvořit v Data Studiu něco, co vám spáruje prostě podle IDček, Data Analytics a z Favi. Reálně jako to úplně jako jednoduchý není, takže ručně prostě dohledat ty informace. Většinou to bývá tak, nebo jak já s tím pracuji, jaká je moje zkušenost praktická, tak je ta, že většinou se obejdu nebo funguje mi to na úrovni kategorií, protože na úrovni produktů většinou je tak málo dat, že vypínat podle toho jednotlivý produkty je těžký. Málo kdy mám u produktu proklikáno tolik peněz, abych podle toho byl schopný udělat nějaký větší závěr a většinou ty výsledky bývají podobné pro celou kategorii, takže já optimalizuju na Favi inzerci podle na úrovni kategorii a ty vypínám nebo jim nastavuju bidding. Tak, já se vrátím k prezentaci. To znamená Favi a Biano, vypínání kategorii produktů jsme si řekli, bidding tam, kde je úplně super PNO a nevadilo by vám zvýšení PNO a chtěli byste víc. Objednávek, pozor hodně na sezónnost, protože jako spousta produktů funguje skvěle, ale jenom část roku a pak se může proklikávat spousta peněz a nepřináší to efekt. A u Favi a Biana zase fungují, nebo jsou důležitý parametry, tak aby se zařadili do co nejpřesnějších kategorií ty produkty, protože na Favi i Bianu nejsou jenom jako sedací soupravy, tak jak třeba na Heurece, ale pak jsou ještě jako se dál dělí podle různých parametrů. A čím víc parametrů tam pošlete, tak tím víc jsou ty vaše produkty vidět. Takže u Favi a Biana jsou důležitý hodně parametry a hodně i kategorie, že i v kategorii textu můžete posílat vlastně podrobnější informace než na Heureku, která vyžaduje vlastně vyloženě, aby kategorie text byl podle jejich stromu kategorií. Ale na Favi, když ta kategorie bude ještě dál členěná na další vlastně upřesnění, tak to pomůže té inzerci. Mám tady odkaz na jeden newsletter, co posílalo Favi někdy dřív a tam byly tipy, jak pracovat s XML feedem na Favi, takže zase to dám pod video, ten odkaz, ať si to můžete projít. U Biana nějaký informace obecný pro e-shopy jsem nedohledal, které by byly užitečný, vlastně základní nějaký info je na stránce o Bianu. Při přidávání e-shopu, tak jsou tam nějaké základní informace o Obianu, jak s ním pracovat. Tak, jdem dál na Glammy. Tak, na Glammy, tady zase odkaz na informace o Glammy a tam je teda jakože úplně všechno. Tam je jako hodně dobře zpracovaná ta nápověda, takže tam se určitě podívejte. Zase odkaz, jako tady si ho můžete i obsat, tady ten je jednoduchý. Glammy.info je vlastně jsou informace o Glammy a na Glammy, jak to funguje, nebo co je tam jiného oproti Heurece, tak je to tak, že Glammy je vyloženě jakože vizuální záležitost, takže čím hezčí fotky, tím líp. Když se tam zaregistrujete, tak si vyberete z tarifů, jestli chcete tarif free, z kterého vám sem tam někdo přijde a bude to zdarmo, a neoplacený tarif. U toho placeného už e-shopy často naráží na to, že inzerce zase v některých kategoriích se nevyplácí, takže je dobrý, aby se hlídali náklady v těch jednotlivých kategoriích, jak se vyplácí inzerce a případně se vyply ty kategorie, které nejsou pro vás ziskové. Mám tady ještě dotaz k Favi nebo k parametrům.
jestli názvy parametrů e-shopu musí být stejné jako u Favy parametrů, jestli je ta logika vlastně stejná jako u Heuréky. Je to tak, no? To znamená, jako zás je dobrý se trefit názvem toho parametru do toho, jak to má to Favy, abyste měli jistotu, že se tam vlastně ten váš e-shop, no, ten váš produkt propíše. Pokud se netrefíte úplně přesně, tak zase oni to můžou přiřadit, ale nedá se na to spolíhat. Samozřejmě, že potom nastává občas situace, že ano, teď přesně ten dotaz, o čem mluvím, se to jmenuje jinak ten parametr na Heuréce a na Favy, jestli si musíte vybrat. Tak máte možnosti několik. Můžete to nechat podle jednoho z nich a doufat v to, že ten druhý to dobře zpracuje. A můžete tam ten parametr vypsat dvakrát, jako s oběma názvama a se stejnou hodnotou. Pak máte vlastně víceméně jistotu, že se to na Heuréce i Favy dobře zařadí a bude to jenom blbě vypadat v detailu obchodu. Jo? Tam pak musíte zvážit prostě, co je menší zlo. Dokonale to úplně nejde. Pokud používáte stejný feed, samozřejmě, že když použijete třeba Mergado nebo jiný nástroj na úpravu feedů, tak máte možnost si pojmenovat ty parametry jinak pro Heuréku a jinak pro Favy. Tak, proletíme glamy. Jo, takže u glamy tarif je zdarma mají placený, u toho placeného mnohem víc prokliků. Často se nezvýší až tak moc počet objednávek, je potřeba opravdu to hlídat. Bez čeho vás vůbec nepustí do inzerce, nesválí vám obchod, vůbec neaktivují, tak jsou obrázky bez vodoznaků, značka neboli výrobce, kategorie dle struktury glamy, velikost produktů, pokud ty produkty mají velikost, dostupnost a barva, pokud se dá u nich uvádět barva. Taková praktická vlastně jako nápověda, pokud chcete začít inzercí na glamy, máte strašně moc produktů a nejste schopni splnit tady všechny ty požadavky, tak doporučuji u feedu pro glamy si vybrat jenom ty kategorie, kde jste schopni to splnit bez zbytku, i kdyby to byla jenom jedna jediná kategorie. Všechny ostatní kategorie vypnout, pustit na glamy feed, který je jenom s jednou kategorií nebo s vybranýma kategoriemi, kde splňujete všechno. Na základě toho vám glamy spustí inzerci a pak postupně můžete doplňovat další produkty do toho feedu nebo jako další kategorie, ať už tím, že prostě je tam zapnete a zkusíte, jestli projdou, nebo ideálně tak, že doplníte ty chybějící informace a pak to tam pustíte. Prakticky je to tak, že potom, kdy už je ten e-shop schválený, tak ta kontrola už vlastně odhaluje jenom chyby a vypíná konkrétní produkty a nevypíná ten e-shop jako takovej, aspoň moje zkušenost. Takže pokud to nějak nepřeženete a nebudete mít většinu produktů se špatnýma informacema, tak ta inzerce poběží dál a projdou tam některé produkty. U glamy je materiál, tak jak píše Veronika, děkuju Veroniko, na glamy je materiál jako povinný údaj tam, kde vlastně je možný ho uvést. A ShopTet je zase na to připravený, je k tomu i speciální článek v nápovědě. Takže omlouvám se, že mi tam chybí materiál. Glamy Pixel se vlastně okolo toho pixelu získáte v administraci glamy, když ho vložíte do administrace e-shopu zase přes propojení glamy, tak se glamy bude dozvídat o tom, jaký u vás proběhly nákupy a díky tomu bude moct upřednostňovat ty produkty, které se prodávají lépe. Pokud glamy pixel nenasadíte, tak to komplikuje celou tu inzerci, takže doporučuji prostě nasadit glamy pixel, je to úplně jednoduchý. Jak probíhá optimalizace, tak nemám to tady jako napsaný a první krok je vlastně posílat správně ta data. Jo. V administraci glamy, když se podíváme do administrace glamy, tak jsou vidět vlastně problémy, které glamy objevilo. To
To znamená, tady potřebujete mít dobře nainstalovaný Lamy Pixel, napárovaný item ID. A tady je vlastně informace, jestli máte zapnutý přednostní režim, jestli používáte bidding, není to nezbytný, jestli máte HTTPS na stránce s dokončením objednávky a tak dále. A dozvíte se i tady vlastně problémy na úrovni vlastně tady jednotlivých produktů, jestli vám tam chybí Glami CPC, což může být schválně, ale třeba jestli vám tam chybí i jako materiál, tak se to dozvíte tady. Problém trošku je, jo, tady je popsaný vlastně, jak se mají materiály posílat. Problém trošku je, že tady ty informace v administraci Glami se neaktualizují jakože že online, že by prostě jste upravili produkt a za 2 hodiny už tady viděli, že všechno je v pořádku. Je potřeba si napsat o kontrolu. V momentu, kdy uděláte větší nějaký úpravy, vyřešíte problémy tady popsaný, tak je dobrý si napsat na Glami žádost o to, aby vám vlastně zkontrolovali ten feed a zaktualizovali seznam výpis vlastně těch problémů. Tak, já se vrátím k prezentaci. Jo, to znamená, pokud chcete zlepšit výsledky, tak první na ráně je to podívat se, jaké jsou výsledky na úrovni kategorií a případně i produktům. Určitě na úrovni kategorií vypnout ty kategorie, které vám nevydělávají peníze. Další možností, pokud ty výsledky jsou úplně super, zvlášť jako v nějaké kategorii, jak je možný pomocí biddingu získat víc objednávek, alebo je to dražší, a nesetkal jsem se moc s e-shopama, u kterých by ten bidding opravdu přinesl jakože hodně velký zlepšení a vyplatil se. Stejně tak jako u ostatních zvožáků zase tady funguje to, posílat co nejvíc parametrů, těch, který dávají smysl a co nejlepší informace. No. Tak, tím uzavírám Glami. Mám tady vlastně jeden slide o tom, jak s českým e-shopem inzerovat na slovenských zbožácích. Nejčastěji jsem to řešil už, jakože český e-shop s českým shoptetem chtěl inzerovat na slovenské Heuréce. Tak to se vlastně tam se jako řeší několik problémů. První problém je ten, že potřebujete posílat ceny v eurech v XAML feedu. Což se dá vyřešit buď to tím, že si vytvoříte v administraci ShopTetu přes propojení XAML feedy nový XAML feed, nastavíte si u něj, že měna má být eura, ale pak u tohohle nového feedu řešíte problém v tom, že do tohohle feedu třeba nejde dostat parametry. Takže pokud u tohohle zboží je, nebo u toho konkrétního zboží, který tam chcete posílat, jsou důležitý parametry, tak je to taková jakože dost velká nepříjemnost. Druhá možnost, jak vytvořit feed, který bude mít ceny v eurech, tak pokud máte výpočet cen v eurech přepočtem pomocí pevného kurzu, tak můžete pomocí externího nástroje, třeba pomocí Mergáda, vlastně zpracovat ty ceny nebo vzít feed pro českou euréku a až v tom externím nástroji přepočíst tu cenu na eura, případně správně zaokrouhlit až v tom externím nástroji. Zase je tady problém v tom, když to uděláte, tak za prvé musíte platit ten externí nástroj, za druhé to musíte umět nastavit a za třetí v momentu, kdy měníte kurz eura v administraci e-shopu, tak nesmíte zapomenout změnit kurz eura i v tom externím nástroji, což není úplně moc jakože pohodlný a je to jakože jako koloduje si člověk o problém. Takže tady tenhle problém s těma cenama v eur je řešitelný, ale ne úplně jakože stoprocentně. Vždycky tam je nějaký ale. Další věc, co potřebujete vyřešit, tak třeba slovenská heuréka vyžaduje, aby odkazy posílané ve feedu vedly na stránky, kde budou ceny v eurech. Pokud máte jako hlavní měnu koruny, tak nemůžete posílat klasický jenom URL adresy toho produktu. Takže máte zase jako několik možností. Jedna možnost je ta, že máte e-shop upravený individuální úpravou tak, že se přepíná měna podle toho, kde ten zákazník nebo ten člověk, který na tu stránku vstoupil, tak se nachází. A pro lidi, kteří jsou mimo Českou republiku, třeba na Slovensku nebo i jinde v Evropě, tak se zapne automaticky eura na stejné URL adrese. To je jedna možnost.
Tím pádem byste mohli posílat ve feedu stejný URL adresy jako na českou hebrejku. To ale má málo kdo, takže pokud je to o tom přepínání v e-shopu těch měn, tak to můžete udělat tak, že doplníte do URL adresy v tom vlastním feedu anebo v externím nástroji do feedu, tak můžete doplnit parametr currency a za to dát rovná se eur, currency se rovná eur parametr do URL adresy a tím pádem se nastaví ta správná měna. Ale zase je problém v tom, že produkty s variantami mají jinak udělanou URL adresu než produkty bez variant. Rozdíl je v tom, že u produktů s variantami musíte dávat vlastně za URL adresu end a currency se rovná eur, kdežto u produktů bez variant musíte dávat za URL adresu otazník a currency se rovná eur. Popsaný to mám v článku, zase vám pod video dám odkaz na ten článek, protože je to trošku taková alchymie, kterou z těch variant jako vybrat. V tom externím nástroji se to dá jako přepsat, aby to bylo správně. Pokud nechcete používat a platit externí nástroj typu Mergada, tak často musíte volit, který produkty do té inzerce půjdou a nedostanete tam úplně všechny. Třetí věc, co musíte vyřešit, tak jsou kategorie podle slovenských zbožáků. To znamená u heuréky vlastně podle stromu kategorii slovenské heuréky a to není nijak nastavitelné v e-shopu, to prostě nejde. Jediný, jak to jde, nebo jeden klient, u kterého jsem to vyřešil přímo v administraci ShopTetu, tak byl klient, u kterého jsme posílali všechny produkty do jedné kategorie, tak v tom vlastním XML feedu jsem nastavil, že kategorii text je natvrdo nějaká hodnota, ale kdyby přidal jakýkoliv produkt jiný do jiné kategorie a chtěl to posílat na heuréku, tak to přestane fungovat. Takže tohle se potom řeší kvůli spárovanosti v externích nástrojích typu Mergada. A potom je problém s parametrama, protože pokud použijete vlastní feed s eurama, tak do těch nedostanete parametry a musíte je tam potom zase nějakým způsobem dostávat jinak nebo se obejít bez nich. Takže tolik inzerci s českým ShopTetem na slovenských zbožácích. Tak, blížíme se ke konci. Máme tady něco o malých zbožácích, proč je využívat nebo nevyužívat. Já jsem docela skeptický k tomu využívat malý zbožáky, typu hledej ceny, shopalike, najdi nákup, shopbány a co chceš, srovnáme, hledej levně a další. A to z toho důvodu, že většinou e-shopy, kterým má něco vydělávat ten zbožák, tak zaměstnávají lidi, ať už interní nebo externí, kteří se starají o tu inzerci. A v případě inzerce tady na těch malých zbožácích, z kterých jsou opravdu velmi malý příjmy ve většině případů, tak potom se stává to, co je tady popsané v těch mínusech, že správa té inzerce bývá dražší než výdělek, co ta inzerce přinese, což je jako nepříjemný a je to ve většině případů. Pokud nemáte co dělat, ten e-shopař, který se stará sám o ten e-shop, tak vám hrozí spíš to, že nebudete mít žádné objednávky a ten kredit, který zaplatíte na ten malý zbožák, tak tam zůstane ležet třeba i několik let a nepůjde vybrat ani vlastně proklikat. Což jsem tady ani neuvedl a u těch malých e-shopů to bývá často. Samozřejmě, že tady vznikají nějaké problémy, jako že se může stát, že třeba vy pro ten malý zbožák, protože nemáte speciální feed, tak použijete feed pro heuréku. Ve feedu pro heuréku si nastavíte vysoké ceny za proklik, na heuréce to bude fungovat, ale stejně vysoké ceny za proklik vám proklikají hodně peněz na tom malým zbožáku bez objednávek. No, další problém jsou s párováním, že se tam jako může stát, že se napáruje zboží úplně jako jinam, než kdyby mělo být a tak dál a tak dál. Takže bych řekl, že za ty problémy, co jako hrozí, tak jako ta inzerce jako úplně nestojí. A co považuji za největší mínus, tak je vlastně, že to, že to aspoň jednou za čas chcete zkontrolovat, aby se tam nestal nějaký průšvih, tak vás odvádí nebo vaši pozornost od mnohem důležitější práce. A já, když dělám report placených kanálů klientům, tak když reportuji i tady ty jakože fakt jako malý zbožáky, tak prostě každá kontrola je pár minut a za rok se to nasčítá a vlastně ve výsledku je to poměrně drahý. Pokud neplatíte někomu za tu správu inzerce a
tak jako může být plusem to, že získáte pár objednávek navíc, ale počítejte s tím, že to budou desetiny procent z celkových tržeb. Znamená, jakože výjimečně některý z výše uvedených e-shopů přinese 1% celkových tržeb a víc. No. Tak, pojďme dál. Tím můžeme finišovat. Tady zbožák, nezbožák, Google Ads. No. Produktový Google Ads, produktové kampaně Google Ads fungují přes XML feed, ale není to zbožák. Je to vlastně PPC systém, nebo aspoň tak já to vnímám. Jak s tím pracovat? Bylo by to na samotný webinář, ale základní vlastně nějaký principy, které využívat. První, co je, tak musíte pracovat s Merchant Centrem. To je místo, kam napojíte XML feed. Tam v diagnostice uvidíte, kolik máte aktivních produktů a kolik produktů je zamítnutých, takže pracujete na tom, abyste měli co nejvíc aktivních produktů, které se dostanou skutečně do inzerce v Google Ads. S tím, že máte možnost v Merchant Centru používat pravidla typu pokud EAN kód neodpovídá regulárnímu výrazu pro EAN kódy, tak ho smaž. A pokud EAN kód neodpovídá regulárnímu výrazu pro EAN kódy, tak nastav, že identifikátor neboli EAN kód vlastně neexistuje. A tím pomocí těchto dvou pravidel můžete dostat třeba do inzerce produkty, i které mají špatný EAN kódy v e-shopu. Těch pravidel tam můžete nastavit různý množství. Potom propojíte Merchant Centrum s Google Ads a v Google Ads spustíte produktovou kampaň. Na začátku vždycky vybíráte, jestli běžnou nebo smart kampaň. Já doporučuji vždycky začínat běžnou kampaní, až v případě, že máte za měsíc vyšší desítky nebo spíš 100 a víc objednávek, tak potom se pouštět do těch smart kampaní. Rozdělíte tu kampaň na produktové skupiny a tím nastavíte cenu za proklik a vyhodnocujete samozřejmě výsledky. Upravujete ceny za proklik těm produktovým skupinám. A co je dobrý v Google Ads, takže můžete upravovat ceny za proklik pro různý zařízení, to znamená nastavit třeba nižší cenu za proklik u mobilů. Můžete nastavit různé ceny za proklik pro publika, to znamená pro lidi, kteří už u vás v e-shopu byli, tak můžete nastavit vyšší cenu za proklik. A i na základě vlastně místa, odkud se lidi k vám dostávají, to znamená třeba podle krajů, že můžete nastavit vyšší cenu za proklik pro lidi třeba z Prahy, kteří nakupují nebo utrácí víc a více vám vyplácí než lidi třeba z Karlovarského kraje. Důležité je optimalizovat potom minimálně ty ceny za proklik podle výsledků a případně zapínat, vypínat ty správné produktové skupiny podle sezónnosti. Tak. Poslední tři slajdy. Nástroje pro práci s XML feedy. Pro audit, pokud chcete zjistit, vlastně, jak si stojí vlastně ten váš XML feed, jestli tam něco nechybí, nejsou tam problémy, tak audity k XML feedu, co já vím, tak dělá jenom Mergado. Mergado odhalí chyby, které se projevují nejen v vyhledávacích zboží, ale často, když tyhle chyby opravíte, tak vám pomůžou i potom v dalších zdrojích návštěvnosti, to znamená třeba z pohledu SEO nebo PPC kampaně a tak dále. Pro úpravy elementů, to znamená vlastně toho XML feedu, už těch nástrojů je víc, kromě Mergada třeba XML, ale jsou i další a ty potom upravují ten XML feed podle toho, co tam zadáte, buď to, že tam upravíte konkrétní produkt, anebo nastavíte pravidla, že třeba všechny produkty z téhle kategorie mají mít nějakou cenu za proklik nastavenou. Bidding se dá nastavovat, to znamená ceny za proklik, v nástrojích, které upravují XML feedy, to znamená jak Mergado, XML, tak všechny jako ostatní, ale dá se použít i nějaký automatický bidding. Jenom u automatického biddingu bych upozornil na to, že tak, jak to vypadá vlastně jako nejjednodušeji, tak ono je to nejjednodušší na správu. Pokud už to běží dobře, tak pak jako máte s tím nejméně práce a často to přináší nejlepší výsledky. Ale vyžaduje to nastavit od opravdového odborníka. Jo, tak, jak jako všechny automaty prostě jako ušetří práci, ale na začátku to musela hodně chytrá hlava nastavit. A to je i jakože někde ve výrobě, výrobní linka, tak stejně tak to funguje i s automatickým biddingem.
Ty to musí někdo hodně šikovnej, chytrej a zkušený nastavit, aby to potom vlastně usnadnilo práci a vydělávalo peníze. Nástroje, který si použije na automatický bidding, jsou třeba na stránkách Heureky, je jakože vyloženě vypsaný, který nástroje můžete použít a něco k ním, takže zase dám odkaz, můžete si ty nástroje projít. A co se dá dál upravovat, tak jsou i obrázky. To znamená, že nemusíte na zbožáky posílat přímo ty obrázky, které máte v e-shopu, ale můžete je doplnit o grafiku, což se možná spíš než na zbožácích, kde vlastně tady tyhle prvky jsou většinou nežádoucí, tak používá třeba ve feedech pro Facebook nebo Instagram, tak můžete použít vlastně na doplnění toho obrázku nebo odlišení se od konkurence zase nástroje. A já znám vlastně jediný, a to je Fit Image Editor v Merghanu. Tak, jsme na konci, takže já pomaličku děkuji za pozornost, když to jenom jako zhrnu, co považuji za nejdůležitější celkově, jakože u zbožáků, a nebudu se teďka bavit o spárovanosti a biddingu a podobně, ale spíš o takových těch principech, jak nad tím uvažovat. Tak za mě je to tak, že měli byste zvládnout spuštění inzerce sami, jo? Případně s pomocí od podpory toho zbožáku. U optimalizace už je to tak, že to chce nejenom znalost toho systému, ale i nějaké zkušenosti, takže pokud vyloženě to není váš koníče, tak bych doporučil optimalizaci inzerce svěřit specialistům, anebo předtím, než se pustíte do nějakých úprav, tak aspoň podrobně nastudovat nápovědu, kde je jako popsanýho to opravdu hodně. A když to prostudujete podrobně, tak oni vám i ty věci budou do sebe zapadat a bude to dávat smysl a budete to jako moc použít ku prospěchu, ne abyste si tím ublížili. Občas se stane, že máte nějaký problém nebo něčemu nerozumíte. Doporučuji obrátit se nejdřív na podporu toho, kterého zbožáku. Většinou vám ochotně pomůžou a co je super, takže je to zdarma. Určitě u jakékoliv inzerce, nejen u zbožáku, vyhodnocujte výsledky a tu inzerci optimalizujte. Největší průšvih bývá u inzerce, která se zapne a nechá běžet. No. Dnes už se všechno mění tak rychle, že prostě tady tohle není možný a většinou vychází líp tu inzerci mít vypnutou, než ji zapnout a neoptimalizovat průběžně. Na druhou stranu, nevěřte slepě výsledkům, používejte selský rozum, protože pokud budete 100% věřit výsledkům, který se někde naměřili, ať už v administraci nebo v Analytics, může se vám stát to, že třeba blbě funguje měření. To znamená, vy podle výsledků něco vypnete nebo naopak něco strašně moc nabidujete, protože tam bylo nějaký číslo, i když bylo hodně divný, a pak spláčete nad výdělkem. Takže zkuste vlastně ta data vždycky podrobit i nějaké rozvaze o tom, jestli to dává smysl, jestli to odpovídá tomu, co se vám děje v e-shopu. A poslední rada na závěr. Lidi, kteří věcem rozumí, tak dost často se o to rádi podělí. Takže se ptejte v ShopTet poradně, mě pošlete nějaký dotaz, nebo se zeptejte na konferenci přednášejícího nebo někoho, kdo vypadá, že tomu rozumí. Většina lidí se s váma podělí ráda o ty své znalosti a i o veškerý know-how. A já to třeba dělám tak, že jakýkoliv dotazy nebo pomoc dělám zdarma. Pokud mi to vlastně přijde, že už by to bylo moc a že to chci mít zaplacený, tak si prostě jenom řeknu o cenu, kolik bych za tu práci chtěl. A vy máte vždycky možnost si říct, jestli vám to za ty peníze stojí nebo ne. To znamená, jako pro mě třeba nemá smysl fakturovat čtvrthodinovou nějakou konzultaci. Jo? Zabralo by mi víc času a sebralo by mi víc energie řešit fakturu na 4 hodiny, než prostě poradit a pomoct někomu vyřešit jeho problém, pokud je to práce na 4 hodiny nebo nějaký jako rozumný čas. Jo? Takže určitě ptejte se a nebojte se vlastně si říct o to, co potřebujete. Nejhorší, co se stane, že vás někdo odmítne nebo si řekne peníze. Tak. A to je všechno. Takže
Já jsem vyčerpal tady slajdy, možná i některý z vás. Zeptám se, jestli jsou ještě nějaké otázky, něco, co byste chtěli zodpovědět hned teď. Dám tomu prostor 20-vteřinový. Jinak se budeme už loučit. Tak Irena děkuje, je zase o kousek vpřed, tak já děkuji. O kousek vpřed. Taky děkuji, Roberte, za pozornost. Super, kdybyste chtěli cokoliv ode mě, tak tady na mě máte kontakty, můžete napsat, zavolat. Jinak potkáváme se v ShopTet poradně, takže když tam dáte dotaz, tak pokud ho nezodpovím já, tak vám ho zodpoví někdo jiný, ať už ze specialistů nebo z kolegů e-shopařů. Takže jenom se ptejte a tenhle. Jo, super, máme tady ještě dotaz na e-ankoly, jak tím to uzavřeme, to bude pěkná tečka, protože e-ankoly jsou taky moje oblíbený téma. Já mám na blogu napsaný článek o e-ankodech, jestli má smysl je používat, proč a kde se hodí a kde se nehodí. E-ankody nejsou nikde úplně povinný. U Google jsou povinný u produktů, u kterých Google ví, že k dané značce produktů existují e-ankody. No, takže tam buď to musíte e-ankody doplnit, když Google ví, že u té značky jsou, anebo pokud je to neznámá značka pro Google, anebo u té značky nejsou e-ankody, tak stačí posílat informaci, že e-ankod neexistuje. K tomu vám u ShopTetu stačí jenom ten e-ankod nevyplnit. Takže pokud e-ankod máte, dokážete vyplnit, doporučuji ho použít. A pokud ho nemáte, tak jenom určitě nevyplňujte něco jiného než EAN kód do kolonky EAN, protože byste si tím ublížili. No. Je tolik moje závěrečná rada na závěr. Kdyby byly jakýkoliv další dotazy, odchyťte se mě třeba na Facebooku. Jo. Přes Messenger pošlete nebo zavolejte, napište na mail. No. Tak jo, díky moc za pozornost. Webinář by měl být během zítřka zveřejněný na YouTube kanálu ShopTetu a budete si ho tam moct kdykoliv pustit i třeba po kouskách, pokud jste dneska ho nedali celý. Tak jo, mějte se hezky, já jdu vypínat.